Poslední lednové úterý se ve Veselí nad Moravou neslo ve znamení kvalitního divadla. Hereckému duu Stanislav Zindulka a Matěj Hádek, kteří přijeli s představením Návštěva u pana Greena, tleskalo zcela zaplněné hlediště. Nenadarmo totiž patří Jeff Baron mezi nejvíce inscenované dramatiky na světě. Jeho scénáře, a to jak divadelní, tak i filmové, si léta získávají také ocenění odborné kritiky. Tohle je taková požehnaná hra, krásná. Taková plná člověčiny, takže už ty zkoušky sami byly strašně pěkný, i když náročný. A hlavně to strašně rádi hrajeme, protože to má úžasnou odezvu. To je právě v tom, že to je takový hluboce lidský. Pro mě to byl absolutní zážitek, jako už dlouho u divadla, ne? Třeba jeden starší kolega, který už bohužel není mezi námi, tak mi říkal, že jako to naše řemeslo je krásný, ale že taková jako láska v rámci divadla a tak vás potká třeba jenom, když vás potká třikrát v životě, tak můžete hovořit o štěstí. A mně se to Standou stalo do třetice. Takže jsem šťastný člověk. Zápletka představení se odvíjí od automobilové nehody. Ta náhodně změní osudy dvou mužů, kteří by se jinak nikdy nesetkali. Původní komediální lehkost sázející na kontrast generací se ale v průběhu hry vyhrocuje. Na povrch vyplouvají předsudky, nepřátelství, netolerance a frustrace osamělosti. Postupem času se ale hroty pomaličku otupují a vzniká přátelství. Každá postava, která je pěkně napsaná, mě obohatí, protože to je všechno o lidech, o jejich problémech, o jejich mentalitě, o jejich soužení, o jejich trápení, o jejich radostech, o tom, jak se těma bolestma prokousávají. A tady v tomhletom představení, respektive v téhle hře, je to úplně jednoznačné, jak se ten člověk prokousává těžkým životem, prokousává se k nějakému poznání, který bolí, a nakonec se k tomu prokouší. A to vás vždycky obohatí, no. Jak oba protagonisté doufají, práce na tomto představení nebyla jejich posledním společným hereckým počinem. Další spolupráce se už prý pomaličku rýsuje. Tak se snad brzy dočká i veselské publikum.